Zdravím vás a vítám vás u dalšího videa. A tohoto video je další týden s knížkou. Za tento týden jsem tedy přečetla pouze jenom opět jednu knížku, a to konkrétně tedy Analfabetka, která uměla počítat. S tím, že co se týká téhleté knížky, no tak jako mám na ně hodně rozpoluplné pocity. Nicméně pojďme se na to podívat pěkně od začátku. Co se týká vlastně této knížky Analfabetka, která neuměla počítat, v tuto chvíli máme půjčenou od kolegyně z práce, že bych jí chtěla poděkovat, nicméně mám ji tedy bez přebalu. Tuto knížku, jak můžete vlastně vidět, tak napsal Jonasson a právě bychom se měli asi prvotně představit samotného Jonassona. Jonasson se narodil v roce 1961, kdy po studiích pracoval jako nezávislý mediální poradce pro noviny. Později založil vlastní konzultační firmu. Následně se přestěhoval do Švýcarska s tím, že jeho prvotetina stoletý stařík, který vyskočil z okna a zmizel, měla veliký úspěch. V současnosti žije se svým synem, kočkou a kuřaty na ostrově Gotland v Baltském moři. Mezi jeho nejoblíbenější spisovatele patří k příkladu Karel Hašek, Jaroslav Hašek a Milan Kundera. Co se týká samotné knížky, tak knihu Analfabetka, která uměla počítat, vydala nakladatelství Pantheon v roce 2013 a o překlad se postarala Luisa Robovská. Knížka má celkem 414 stránek. Rozdíl mezi hloupostí a genialitou spočívá v tom, že genialita má své meze. Čím víc lidí poznávám, tím raději mám svého psa. Přítomností nazýváme tu část věčnosti, která odděluje zklamání od naděje. Těmihle citáty vždycky začíná nějaká část samotné knížky. Hned na úvod knihy se seznamujeme s prostředím, ve kterém vyrůstá hlavní hrdinka. Je to africký slum. A právě tady se setkáváme se samotnou hlavní hrdinkou Mombeko Maeki. 14letou dívkou, která získává místo vedoucího úřadu pro odvoz fekálií v sektoru B v Sovětu. Nombeko je drobná dívka, která je velmi pracovitá. Když jí bylo 5 let, tak začala se živit vynášením sudů, kdy za samotné výplaty jako takové si pořizovala, nebo respektive kupovala, dávala to své mamince a její maminka si za to kupovala ředidlo, které pila. A následně toho došlo k jejímu úmrtí. Tím pádem Nombeko se stává sirotkem. V 10 letech se právě stává sirotkem. Matka jí umřela a otec o ní nejevil zájem v podstatě už od jejího přímého narození. Nicméně, co se týká vlastně Nombeko, tak Nombeko se postaví k tomu čelem, nadále žije, jak to jenom jde, tahá se, nebo respektive živí se taháním sudů. Nicméně za výplatu už si nekupuje ředidlo, ale kupuje si jídlo. Aby se Nombeko při práci nenudila, tak se baví počty. Baví se matematikou a vymýšlí si různé příklady.
Nobeko na sobě usilovně neustále pracuje a přestože neumí číst, tak se dopracuje vlastně k pozici vedoucího a následně se dopracuje k pozici, ve které navrhuje jaderné hlavice a odstěhuje se do Švédska. Mě osobně tahle kniha moc tedy nezaujala, opravdu mám z ní hodně rozporuplné pocity. Na jednu stranu se to prezentuje jako vtipný román, na stranu druhou mě některé pasáže přijdou vyloženě vynuceně vtipné. S tím, že líbil se mi hodně začátek, právě když tam seznamujeme se samotnou Nobeko, s tím, kde pracuje se slumem, s firmou pro odvoz fekálií, začátek se mi docela líbil, nicméně následně to potom už začalo jít z kopce a já už jsem v tom měla mezery, nebo respektive už jsem v tom viděla ty mezery. S tím, že co se týká této knížky, tak na základě právě některých pasáží, které mi přišly uměle vynucené, tak této knížce dávám 2 hvězdičky z 5. Ovšem rozhodně mě to neodrazuje od toho, abych neskusila si přečíst Stoletého staříka. Mimochodem, jaký vy máte osobně názor na tuhle knížku? Četli jste ji? Případně, co si o ní myslíte? A četli jste Stoletého staříka? Byl lepší nebo byl na stejné úrovni? Napište mi do komentářů. Velmi ráda si přečtu i jiné názory a porovnám to. S tím, že v tuhle chvíli, co se týká v rámci v této současnosti, tak mám stále rozečtenou knížku Květy z půdy a chci si přečíst ještě i knížku Zimní příběh. Tu mám tam na poličce. S tím, že ten týden jsem si udělala i radost a hodně mi udělala radost Madeleine z blogu CZ Books, kdy jsem soutěžila na jejím kanále, na jejím blogu právě se účastnila soutěže a natáčela jsem vlastně právě i upoutávku na její soutěž, to vám dám dolů do popisku do videa a potěšilo mě to, protože jsem vlastně vyhrála knížku a to knížku tedy konkrétně Cyrila Mačekovský. Knížka mi přišla v pořádku, přišla mi hodně rychle a už se těším, až se do knížky pustím, s tím, že vlastně podle anotace to vypadá hodně velmi slibně, kdy se vlastně tady píše, že se má jednat o strhující příběh o posedlosti a nenávisti, ale i o skutečné lásce a řídí kupředu nečekanými zákrutami, aby nás zanechal bez dechu s otázkou, čeho všeho bychom byli schopni, abychom zachránili život milovaným. Takže knížka mě opravdu velmi zaujala už jenom na blogu samotné Madeleine CZ Books a opravdu se těším na tuhle knížku, až si ji přečtu. S tím, že kromě vyhrané soutěže, tak jsem si pořídila v tuto chvíli do mé sbírky knihovničky i 2 nové knížky a tou první knížkou je tedy knížka od Katy Milley, konkrétně tedy Moře klidu, kdy nedávno jsem viděla právě video o Ohany a celkem si tuhle knížku chválila svým způsobem, tak mi to nedalo a pořídila jsem si ji taktéž s tím, že už jenom tady na konci, na tom přebalu té knížky, tak se píše Osamělý kluk, citově křehká holka a zázračná síla druhých šancí. Vypadá to hodně pěkně, navíc se mi líbí vlastně tedy i ten obal, takže jsem zvědavá, co potom sdělím, řeknu na tuhle knížku. To by bylo tedy Moře klidu. No a poslední knížkou, kterou jsem si tento týden udělala radost, tak je knížka od Diany Satterfieldové, od autorky 13. příběhu, a to konkrétně knížka Bellman and Black, kdy tady tato knížka mě velmi zaujala, že vlastně jakoby tady v tomto případě má velmi hezkou obálku. Když se vlastně jakoby tady podíváte tady na tenhle černý okraj, tak je hodně jakoby jemný na dotyk. A vlastně jakoby zaujala mě i samotná anotace, kdy se tady vlastně píše, že právě do života 10letého Willema Bellmana právě vstoupila smrt. Nezanechalo to na něm hlubší stopy, vždyť zabil jen obyčejného havrana. A to ostatně nic neznamená.
Jenomže, jak roky plynou, stíhá Williama jedna tragédia za druhou, až ho vlastní zoufalství jednoho dne přivede na hřbitov. Cestu mu však zastoupí tajemný muž v černém, který se představí jako Black, a opilý William s ním uzavře zvláštní dohodu. A tak vznikne nejpodivnější obchod, který Londýn kdy viděl. Obrovský a pompézní obchodní dům se smutečným zbožím. Koupí tu vše, od rakve po černou krajku. A protože si viktoriánská Anglie zakládá na velmi okázalých posledních rozloučeních, zástupy pozůstalých se sem jen hrnou a obchod vzkvétá. Nadání a podnikavý duch dláští Williamovi cestu k úspěchu a on věří, že minulost nechal konečně za sebou. Jenomže havraní nikdy nezapomínají. Takže tohle mě hodně zaujalo a jsem zvědavá, jak se mi ten příběh bude líbit. Tohle bychom tedy měli tento týden s knížkou. 3 knížky, respektive 2 knížky, které jsem si pořídila. Jednu, kterou jsem vyhrála, tímto ještě jednou děkuji. Jednu, kterou jsem přečetla a kterou zítra vrátím. A jednu, kterou mám rozečtenou. Tohle je ten status. Co máte rozečteno vy? Určitě mi napište dolů do komentářů. Velmi ráda si to přečtu. V tuhle chvíli vám děkuji, že jste se na tohle video podívali a přeji vám tedy pěkný zbytek víkendu, pěkný den a zase někdy ahoj.